Stai lavando la stoppino. Takže vám a ten dekret 80 kg, je připraveno regulární prvé kolo. Červený ruje Karel Píšek. Takhle za Jihlavu, ale nějaký odchovanec Pekář, řešil to s dojmou trenéra Mirka Janského. 45 zápasů, 30 vítězný. Je to voják z povolání. Stále Píšek, je zahrána. 91. Karel Píšek. Thank you.
Sekunda z ringu. Ring volný. Druhé gol. Okay.
Pojďme do středu. Dámy a pánové, v tomto bojovném utkání vítězí, všechny asi na body, Karel Plíšek, Tihlovo. No a tím pádem...